Takže jenom takové maličkaté slovíčko. Pracovala jsem 20 let jako učitelka v mateřské škole. Později jsem působila jako učitelka angličtiny na základní škole. V době, kdy jsem studovala vysokou, tak si mě Masarykova univerzita vyžádala jako vyučující metodiky jazyka. A nějak mi ty jazyky v zápětí splynuly. A dneska přednáším jak předškolní jazyk, tak také angličtinu jako cizí jazyk a něco maličko vám tady k tomu ukážu. Bude to tedy hodně praktické. Tak napřed se trošku zamyslíme nad tím, proč vlastně je pohyb tak důležitý. Každý bude souhlasit s tím, že je to pro správný rozvoj organismu, ale také zdraví, ochrana před nemocemi. Kdo se hýbe, tak ho bacily nedoženou tak snadno. Ale má to další pozitivní momenty, jako je například koordinace pohybová, což je u malých dětí velmi důležité. Prostorová orientace, při hrách se děti naučí vlevo, vpravo. Procvičují si hrubou i jemnou motoriku, to znamená třeba nácvik správného držení tužky se dá krásně nacvičit za pomocí různých pohybových her, ale také vlastně záměrný pohyb určitým směrem, což menším dětem dělá potíže. Nebudu zastírat, že hodně aktivit bude pro ty nejmenší děti, protože tam vlastně všechno začíná, ale mám i aktivity pro starší. Pohyb aktivizuje pozornost, to znamená, že když děti dlouho sedí a ztrácejí pozornost, tak vlastně pohybem je zase vrátíme k tomu, co by měli sledovat. Já teď momentálně učím angličtinu v letním kurzu a mám tam dva studentíky čtyřleté a jednu sedmiletou holčičku a mají 3 90-minutové bloky denně. Umíte si představit, co to je pro ty maličké děti? Takže já musím neustále střídat, vymýšlet a hlavně pohyb. Soustředění, schopnost učení. Ukážeme si, co všechno se dá při pohybových aktivitách naučit. Při pohybu také děti získávají lepší paměť, koncentraci a také produktivita stoupá. No a vstupují i hormony, především adrenalin a serotonin, které jsou vlastně zodpovědné za dobrou náladu. Takže spousta her bude s písničkou, která navíc přispívá ještě dalším dílem a vlastně uvádíme děti do pohody. Když jsou děti v pohodě, tak se daleko více naučí. Pokud jsou ve stresu a vidí nějaký strašák, testy nebo cokoliv, výsledky, a vedlejší třída už je v 5. lekci a my teprve ve 3., tak ty děti opravdu neurychlíme tím, že je budeme stresovat, ale potřebujeme je dostat do pohody. No a proč hry? Tak vlastně ve hrách děti rozvíjejí jazyk, protože spousta her je doprovázená textem. Procvičují si fráze, gramatiku, výslovnost, ale získávají také slovní zásobu na nejrůznější témata. Ve hrách dochází ke spontánnosti. Děti používají jazyk k dosažení určitého cíle. Doběhnout, chytit, sežrat, pardon. Tohle děti milují. A ponoří se do her tak, že úplně zapomenou, že používají jakýkoliv jazyk. Prostě má se tam říct tohle, tak to řeknou, aby mohli chytat. Funguje to u maličkých dětí a funguje to u dětí, které se učí jazyk, který není příliš obvyklý. Takže v mém případě je to angličtina. Vy učíte děti češtinu, takže určitě české hry dětem ten jazyk osvěží.
No a když k tomu přidáme následné aktivity, tak vlastně zužitkujeme téma hry do dokonalého získávání povědomí o světě. Takže děti se naučí spoustu užitečných poznatků. Tak a jaký pohyb vlastně můžeme dětem nabídnout? Tak jsou to říkadla nebo písničky s pohybem. Hlavně malé děti, ty rády třeba hýbou prstíčky nebo nějaké pohybové doprovody k říkankám, k písničkám. Další jsou prstové hříčky. Mám teď vnučku čerstvě po první třídě a vím, jaký problém je s prstovou gymnastikou, takže okamžitě jsem vymyslela celou sadu prstových hříček, aby paní učitelky mohly ty prstíčky rozhýbat před psaním. Další druh pohybu jsou tleskací hry. Tleskací hry jsou populární u těch starších, protože tam je určitý sled různých pohybů a děti se soustředují na ten rytmus a zapomínají na to, co vlastně zpracovávají mozkem. Text, význam textu a tak podobně. No a poslední oblast jsou pohybové hry, kdy děti skutečně dosahují cíle takového lákavého, že prostě si hrají, někoho chytnou, někoho předběhnou, někoho přeskočí a tak dále. Pokud tam přidáme určitý text, tak vlastně zužitkujeme i tu jazykovou stránku. Tak, začneme říkadly a písničkami s pohybem. Tak ještě takové povídání. Jazykový rozvoj, ale i sekvenční myšlení, protože text vlastně je určitý sled jazykových prostředků. Sociální interakce, protože děti pracují ve skupině nebo alespoň ve dvojici, s maminkou můžou pracovat a podobně. Senzorická stimulace, kdy opravdu dochází k různým druhům pohybu. Motorika, paměť, pozornost, kreativita, poslech, rytmus, kognitivní, čili rozvoj myšlení, emoční projev, já jsem to dokázal, sebevědomí a v podstatě je to celostní rozvoj. Tak, no a protože jsem se nechtěla tady moc hýbat, tak já si dovolím teď vám pustit jenom video. Doufám, že to půjde a že to bude slyšet. Můžeme začít znovu, protože je to nekonečná písnička. Koloběh vody v přírodě je taky nekonečný, takže tam děti pochopí, že je to proces, který jde pořád kolem dokola, kolem dokola. Písnička je docela chytlavá, i když uznávám tedy, že pro můj duchotcovský hlas už je trošičku mimo možnosti, tak se omlouvám, že občas tam skučím, ale je to v hlasové poloze pro děti. Takže takováto písnička, kterou můžete doprovodit pomůckou, kterou jsem vám poslala. Je to otočné kolečko, kde děti vlastně mohou komentovat jednotlivá stádia toho koloběhu vody.
můžou si vlastně udělat svůj koloběh nebo doprovodit písničku kartičkami, čili rozvíjejí sekvenční myšlení, musí poznat podle textu, která karta, který obrázek je první, který následuje, co je potom, jak to jde dál, čím to končí a znovu to začíná hezky od začátku. Takže vlastně je to sequencing, posloupnost, která je velice důležitá pro děti v předškolním a mladším školním věku. No a když už jsou děti trošku starší, tak mohou pracovat s textem na základě čtení. A tady vlastně vidíte kartičkovou hru, kterou můžeme nabídnout dětem, a ta je ve dvou rychlostech. Ta vlevo je pro děti, které mají trošičku třeba problémy, ať už dyslektického rázu, nebo jsou pomalejší čtenáři, nebo jsou začínající čtenáři. A varianta vpravo je pro ty rychlíky, protože tam je ten text rozsekaný na menší úseky. No a vlastně tato aktivita může sloužit ve větších třídách, prostě ve skupince dětí, kde máte různou úroveň a děti pracují všechny stejným tempem a přesto i ty pomalejší skončí zároveň s těmi rychlíky. Všichni mají pocit úspěchu, všichni jsou v pohodě, úsměv, učíme se. Tak. No a s těmi staršími můžeme pracovat dále, takže mě by teď zajímalo, jestli najdete nějaké slovíčko se slovním základem vod, a pozor, od slova voda, nikoli vodit, ano, to je velká chyba učitelů. Určitě jsou tam 3 nebo 4 slova, která jsem ještě zapomněla. Tak děti si tam konzultují, jestli našli úplně všechno a tak podobně. Tak a teď se podíváme na písničku o pohybu. A tady budu muset asi zpívat. Projdeme se, hned. Já si chodím, ty si chodíš, my chodíme hned. Teď poběžíme hned. Já utíkám, ty utíkáš, utíkáme teď. Poskočme si hned. Já si skáču, ty si skáčeš, my skáčeme teď. Tak já myslím, že jako ukázka to stačilo. Ať tady netřesu. Děkuju. Ať tady netřesu tím stolkem, ale zároveň jsem vám tam ukázala anglickou verzi a asi kdo používáte angličtinu, tak vidíte, proč jsem napsala tuhle písničku. I am walking, you are walking, we are walking. A přijde mi to užitečné i třeba pro češtinu, pro různé druhy skloňovaných sloves. Tak, proč básničky a písničky? Tak začneme od začátku. Slovní zásoba. Každý text má obsah, něco nám sděluje, takže děti se něco dozvědí o tématu různém. Paměť, když se tu písničku, básničku učí, a také smysl pro posloupnost textu, čili jak to jde za sebou. Fonologické uvědomování zvukové stavby slova, čili výslovnost, formy, skloňování a podobně. V celkovém důsledku těch básniček a písniček pracujeme s rytmem řeči, rýmem, vnímáme slabiky, protože bezvadné je, když třeba vytleskáváme nebo doprovodíme nějakými chřesticími nástroji a tak podobně. Vnímání slabik je velice důležité pro děti. Klíčová dovednost pro psaní a čtení, když děti bezvadně umí text, tak se jim potom snáze třeba napíše. No a to, co už jste tam viděli, posilování mluvidel, koordinace pohybu, lateralita, dechový management, protože se musí nadechnout na začátku a skončit, vydechnout na konci fráze, zase se nadechne a zase něco řekne, což děti, obzvlášť ty malé, neovládají a dýchají, jak je napadne.
lapají po dechu, takže vlastně v těch říkadlech se to tak trošičku nacvičí. No a u těch písniček vstupuje další taková věc. Už se vám někdy stalo něco nepříjemného? No, že se ptám, že? Například mě dneska jsem zapomněla něco, no nic. Zaspívejte si. Fakt to pomáhá, protože zpěv vlastně působí na ty mozkové buňky. Tím dýcháním okysličujete krev, ta přinese kyslík do mozku a tam to začne vyrábět ten serotonin, ten hormon štěstí. Takže moje heslo je, kdo si zpívá, nedokáže se mračit. Tak prosím, zpívejte, i když to třeba umíte tak zoufale jako já třeba. Tak, no a my se podíváme na prstové hříčky. Takže tam rozvíjíme jemnou motoriku, která je důležitá pro zvládání psaní, spojení textu, pohybové vyjádření, poznávací rozvoj fyzický, sociální a hlavně emoční, protože děti mají okamžitě na všechno názor. A když jim řeknete pěknou říkanku, tak se jim to líbí. Poznáte to, že se začnou usmívat, když se usmívají, jsou v pohodě a učí se. To už víme, že? Takže podíváme se, jaká může být prstová hříčka. Tak nachystejte si prosím ruce teď a zkusíme, ano? Dva prsty se měly rády, vesele se objali, ostatní jim zamávali, pak se všechny srovnali. Tak a pokračuje to ukazováčkem. Zkuste i prostředníček na jednu a na druhou stranu a zkuste prsteníček, jak se vám točí. To už je trošku problém, že? Malíček už je zase v pohodě. Nejhorší jsou tyhle ty dva, ano. Tak právě na to máme takovou velkou písničku, aby si děti krásně mohly ty prstíčky srovnat a porovnat. Tak a já jsem si teď tady vzala takovou věcičku na doplnění, takže... Taková pomůcka vyrobená z obkreslených ručiček, kterou můžete doplnit tuhletu aktivitu, aby děti se rozvíjely po všech stránkách, nejenom jazykové, ale třeba i stříhání, obkreslování a tak podobně. Chcete poslat dokola? Uf, a teď jsem si myslela, že všem vám rozdám gumičky na prstíčky, že si je takto navlíknete, já to vzdávám, když vidím tuhle tu škálu širokou, tak vám jenom vysvětlím, o co půjde, ano. Ale je to škoda, když si to paní učitelky vyzkoušejí, tak jako hrozně pozitivně na to reagují. A když se to líbí učitelce, líbí se to dětem. Tak. Představte si, že máte na každém prstíčku barevnou gumičku, stejně barevnou, jako je tady tato škála. Doporučuji vždycky začít s jednou rukou, s tou dominantní, ano? Takže jedna ruka, pět barviček a teď položte prstíčky na spodní řádek. Tak, máme všech pět. Jdeme o patro výš, tam už potřebujeme jenom tři prsty. Vypadá to... U té vpravo asi takhle nějak, že? Pak potřebujeme čtyři, potom jenom dva. Ale pozor, vždycky ty, které jsou označené stejnou barvou a musí se položit na to kolečko, takže někdy ty prsty jsou takové opravdu jako zkroucené. Tak, jedna ruka, potom procvičíme druhou a pak zkusíme, jestli to půjde na jednou. Takže šermujeme, hýbeme prsty, to je úžasné pro cvičování, pro děti fantazie. Takže barevné gumičky, anebo
kolečka, která se nalepí na nechtíky. To milují holčičky. Ale ta kolečka nemůžu pořád sehnat v té správné velikosti. A sada už mi došla. Takže tolik prstová gymnastika. Tady máme další. Pardon. Takhle na desce stolu zkuste. Prsty zvedly hlavičku, rozhlédli se trošičku. Vidí širý svět, mohou o něm vyprávět. Tak a já se musím přiznat, že já jsem se našla v těch prstových hříčkách, protože to prý je i pro důchodce. Takže já už procvičuju s dětma. A můžu vám říct, že moje první, tady tato aktivita byla asi tak 2 cm nad desku stolu. Hlavně tady toto. Dneska už ho dám docela vysoko. Trénink, jak říkají Angličané, practice makes perfect. Takže procvičováním k dokonalosti. Tak a zase tady máme pomůcku. Je to taková knížečka, kterou si děti vyrobí a máme tady, co vidím, moje prsty, takže do každé té ručičky si mohou nakreslit něco, co ta ruka mohla uvidět. Ano? A mám ještě další variantu, co dokážou moje prsty. Takže prsty umí třeba držet tušku, umí držet nůžky, umí někoho pohladit a děti mohou vymýšlet, co všechno jejich prstíčky dokážou. Tady máme další ukázku prstové gymnastiky. Zase děti vlastně mají na prstíčkách ty barevné značky a buď to posouvají po velkých formátech, anebo pokládají 2 prsty ve sloupečku nad sebou. Tak a poslední prstová hříčka, zkuste si dát ruce prosím k sobě a budeme dělat takové škvíry mezi prsty, ano? Takže natahuji prstíčky, jak na nebi hvězdičky. Je to těžké, to já vím, pěkně si je procvičím. Dobrý? Zvládli? Super. No a když se bavíme o hvězdičkách, tak aktivita, kterou strašně milují děti, je to zraková diferenciace. A sice najdi hvězdičku, která je jiná. A děti brouzdají tam těmi tabulkami a hledají, která ta hvězdička se liší od ostatních. A když se podíváte, může to být velikostí, buď to je menší, a nebo je otočená, třeba vzhůru nohama. A to už je trošku těžší a právě proto to děti milují. No a právě proto mám i klíč, aby si to mohli zkontrolovat. Tak. Podíváme se na tleskací hry. K čemu slouží tleskací hry? Tak určitě nesou určitý obsah, text, koncept, slovní zásobu. Memorování textu. Můžu vám říct, že tolik básniček, jak jsem se naučila za posledních 14 dní, dost mizerně, jak uvidíte v zápěti, jsem se nenaučila za 20 let. Tak uvidíme. Pozornost se upírá k pohybu, nikoli k textu, čili text se používá automaticky. To je přesně to, co potřebujeme, aby děti nepřemýšleli nad tím, jaké slovíčko tam teď dát, ale co mají udělat. Tak, já se omlouvám, já vám teď ukážu jednu hru v angličtině. Je to dvouletý brouček, který velice rychle pochopil systém hry, ano? Typnete si, kolik je mu?
Říkala jsem to, že jo. Prozradila jsem to. Tak, jdeme na to. Doufám, že máte někoho, s kým to vyzkoušíte teď. No a angličtinou vás nebudu trápit. Jdeme na to v češtině. Takže, prosím, každé slovo voda je tlesknutí o ruce kolegyně. Led je tvrdý, takže pěstí do ní, ano, malíkovou hranou. A pára je lehoučká, tak obráceně. Pokud máte prstýnky jako já, tak prosím opatrně, ano. Takže jdeme na to. Voda, voda, led, led. Voda, voda, pára, pára. Voda, led, voda, pára. Voda, voda, led, pára. Můžu vám prozradit, že tahle ta jednoduchá fyzikální říkačka, protože bavíme se o skupenství vody, fyzikální veličiny, má úspěch i u daleko starších, jako třeba třeťačky, ale ty ji hrají asi pětkrát rychleji, ano? A o to jde u těch dětí, aby to stihli voda, voda, led, led, voda, voda, pára, pára a tak dále. Tak, tolik první. Kde se dá využít tleskacích her? Všude. Úplně všude. Například při burcování nebo vyhledávání slovní zásoby. Takže zahrajeme si hru, která se jmenuje kategorie. Budete opět potřebovat kolegyni nebo kolegu, ano? Tak, napřed se ale naučíme rytmus. Je to hra ozvěnová, takže budete vždycky dvakrát dělat tento pohyb na každý řádek textu, ano? Takže zatleskej, řekni slovo, začínám, ty jdeš po mně, soustřeď se, neopakuj. První slovo je barvy. Červená, modrá, žlutá a tak dále a tak dále. Kategorii si můžete zvolit, můžete si dát zvířata, můžete si dát chemické prvky, nebo historická města, nebo zeměpis, je mi úplně jedno co, ale budete se střídat, prosím, ano? Takže první řekne první dva řádky, zatleskej, řekni slovo. Druhá řekne, začínám, ty jdeš po mně. Ta první řekne, soustřeď se, neopakuj. A ta druhá řekne, první slovo je a zvolí kategorii, ano? Takže pojďme, já vám do toho budu bouchat, ano? Tak. Super, jste úžasné, pochopili jste, že i v těch slovíčkách se máte střídat, což jsem zapomněla říct, ano. Takže každá vždycky řekne jedno slovo, druhá reaguje, nesmí se opakovat a pořád se musí snažit přijít s novým slovíčkem do té kategorie. Můžeme sporty, můžeme koníčky, můžeme dělat jídlo, oblečení, prostě cokoliv, co potřebujeme procvičit s dětmi. Je to úžasná hra, děcka ji milují. Trošku je problém s tím rytmem,
že chviličku trvá, než se naučí tu ozvěnu, že tam je pauza. Vždycky to máš na přemýšlení, aby si vymyslel, co máš dělat dál. Tak, tolik hra kategorie. Teď se omlouvám za angličtinu, protože tohleto je chystaná záležitost. Mám ji zpracovanou textově, ale ještě ne nahranou. Nějak nám pokulhává zvuk, soustřeďte se na pohyb. Budeme ho dělat. Tak, samozřejmě v češtině. Takže pojďte prosím, no, podíváme se, napřed se naučíme text, ano? Takže pojďte si přečíst se mnou. Jedna tuška červená, dvě pastelky modré. Musím o tom přemýšlet, ať je to pro mě dobré. Tři pastelky oranžové, čtyři zelené. Tleskání mi všechny chmury z hlavy vyžene. Pět pastelek žlutých, šest fialových. Netěšit se ze světa byl by velký hřích. Sedm tužek černých a osm bílých je. Pro někoho smutek, pro mne naděje. Devět jich je hnědých a deset růžových. Rád si barvy procvičím při hrách tleskacích. Tak, tolik prosím rytmus, no pojďme se to naučit. Jedna tuška červená, dvě pastelky modré. Musím o tom, ať je to pro mě. Tři oranžové, čtyři zelené, tleskání mi chmury vyžene. Pět. Netěšit se. Byl by velký. Sedm. A pro někoho. Pro mě. Devět jich je hnědých a deset růžových. Rád se barvy naučím při hrách tleskacích. No a takhle můžeme pokračovat dál a dál a jsem si úplně jistá, že tady byste byli schopni celou básničku odříkat, kdybychom měli více času, ano? Tak to je takový malý fígl, jak rychle naučit veršovaný text, ale i neveršovaný. Tak, teď si nacvičíme rytmus, ano? Takže jestli můžu poprosit, postavte se dvě vedle sebe, nebo dva. Nesmím zapomínat na pány. Tak, zkuste se k někomu nakontaktovat. Je. Škoda. Paní učitelka, kdyby přešla k vám, můžete tady a paní tam přes uličku? Tam je někdo, kdo nemá partnera a vy, jestli byste byla tak hodná tady k pánovi. Tak, a já se omlouvám, teď budu mimo ten mikrofon, protože nechci ho srazit, ano? Takže držte prosím ruce spolu, přesně jak to tam je, spolu, zleva doprava, no, oba, zleva doprava. Spolu, les. Ještě jednou. Spolu. Skončili jsme takto, ano?
Ještě jednou. Tleskáme spojenýma rukama o sebe. Ano, tleskáme o partnerku nebo partnera. Takže spolu, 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 tlesk. Výborně. Takže ještě jednou a napojíme. Spolu, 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 tlesk. Nahoru tlesk, nahoru tlesk, do ruky tlesk, do spod tlesk. A teď chytneme tu spodní ruku. A držíme. Tak, ještě jednou prosím od začátku. Spolu, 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 tlesk. Nahoru tlesk. Dolů, chyť. Dobrý? Tak. Teď já se otočím. Plác, plác. Jo, plác, plác. Klik, klik. Jo, to zatím stačí. Takže od začátku, ano? Tak. Spolu, spolu, spolu. Nahoru, les. Dolů. Chyť, plác, plác, klik, klik. A teď prosím levou rukou zepředu, tak vlastně zepředu, zezadu, tlesk, tlesk. Tak, jdeme od začátku. Tak. Spolu, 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 tlesk, nahoru, tlesk. Plác, plác, ze předu, ze zadu, plesk. A ještě prý se u toho má říkat tato říkanka. Na co budete myslet více? Na text anebo na ty ruce? Já myslím, že chcete si to vyzkoušet i s tím textem? Musíme si to zažít, my dospělí si to musíme natrénovat, ať nestratíme tvář, že? Takže můžu vám prozradit, že jsem to doma trénovala asi hodinu a čtvrt. Tak. Nejhorší věc je opravdu si pamatovat ten text, takže já dělám takovéto vizuální pomůcky, jakože tam mám ty pastelky v tom počtu. Pak jsem zjistila, že mi dělají problém názvy barviček, tak jsem si udělala jenom takhle. Jedna tuška červená, dvě pastelky modré a tak dále a tak dále. A to už mi trošičku jako říká to pořadí té říkanky. Dá se to krásně podle toho naučit. No a když už se bavíme tedy o pastelkách, opět tam mám sáček, kdo bude chtít o přestávce si vyzkoušet. Je to takováto sada kartiček se dvěma pastelkami. Jedna je velká, jedna malá a čtyři základní barvy. A my vlastně s dětmi, já to nastříhám na kartičky, každý dostane sadu a prázdnou desku, na kterou pokládá kartičky. A ty kartičky pokládá podle některého z těchto vzorů. Je tam hrozně důležité dodržet jednak barevné složení na kartičce a jednak směr těch pastelek. Takže děti vlastně rozvíjejí rozumové schopnosti, úsudek, kam mám otočit, na kterou stranu, nahoru, dolů, doleva, doprava. Je to úžasná hra, tady toto. No a trošku k rozvoji řeči mám pastelky, kdy se děti potkávají a říkají, jaké mají pastelky, hezky v té řadě, jeden druhému přeříká, přitom zjistí, že nemají stejnou kartu, takže se rozejdou a hledají dalšího partnera se stejnou kartičkou. To znamená, že tuhle sadu musíme kopírovat dvakrát, abychom měli dvojice. Je to úžasná hra na rozvoj komunikace, protože děti chtějí zjistit, kdo má tu kartičku úplně stejnou jako oni. Tleskací hry se dají využít i se staršími dětmi.
třeba u slovních druhů. Takže máme tady básničku na slovní druhy. Tak, tam jeden snímek zůstal. No a tady toto video jsem pro vás nechala nahrát včera na letním kurzu. Dál už jsem slečny neotravovala, protože ta básnička je hodně dlouhá a oni na to měli opravdu jedno odpoledne, aby se to naučili, ale strašně je to chytlo, ještě po večeři plácali těma rukama, chlubili se všem, jak to dokázali, takže se jim to hrozně líbilo a dneska jim musím koupit nějaký pohár nebo něco. Určitě si to zaslouží. Souhlasíte? Tak. Tady u těch slečen docházelo k tomu, že jedna ta mladší říkala, dělej to pomaleji. Ta starší říkala, dělej to rychleji. Takže těm dětem vlastně jde o rychlost docela. A začínají pomaličku a pomalu zrychlují. To znamená, že ten text se dostává do fáze, kdy na něj už nemyslí, už ho používají automaticky. A to je právě to kouzelné. No a pády se můžeme naučit také za pomocí říkačky a na to stačí jednoduchý systém, zase ve dvojicích, já možná ukážu takto. První pád, kdo, co, žák i žačka, kde, co. Druhý pád, koho, čeho, nezvládnu je bez něčeho. Třetí pád, komu, čemu, nedivím se já ničemu. Čtvrtý pád, koho, co, vidím cestu, to je něco. Pátým pádem voláme, pády my se nedáme. Šestý pád, o kom, o čem, o pádech se lecos dočtem. Sedmý pád, kým, čím, s knížkou se je naučím. Ten nejjednodušší tleskací způsob, jenom tam je problém, že, a to dělá problém hlavně mě, že na začátku i na konci je stejný pohyb, čili oběma rukama. A my máme tendence ty ruce takhle pořád střídat dál. Ano? Takže vždycky dvakrát oběma rukama. Ale přitom se krásně naučíme pádové otázky. Tak, no a pro pády ještě jedna velice fantastická pomůcka. Znáte vrtítka? Vrtítka jsou zpravidla šestiúhelníky, do kterých se vetkne párátko, zatočí se a ono se vrtí tak dlouho, až přistane na některou stranu. Vypadá jako balerína při tom tanci, ano. No a anglicky tomu říkáme spinner. A když jsem se ptala manžela, jak bych to nazvala česky, tak říká, a co to dělá? Říkám, no roztočíš, vrtí se to, až to někam spadne. Tak vrtítka. Ten název se krásně ujal, takže já miluju vrtítka, dávám je úplně všude. Angličtinu učí hlavně u teenagerů, druhý stupeň miluje vrtítka, takže mám na anglické časy, na slovní zásobu, na skladbu věty, slovosled a tak dále. A tady mám za pomocí syna ajťáka, který mi narýsoval sedmi strany šestiúhelník. Jo, maminko, ty myslíš sedmý úhel. Ať je to, co je to, hlavně ať to má sedm stran. Takže ještě, že ti synové mají trpělivost s matičkama, které jsou sice kreativní, ale trošku nedávali pozor ve fyzice. Takže mám i takovéto sedmiúhelníky a ty se mi hodí právě na ty pády. Takže mám obrázky, zavrtíme tím vrtítkem, ona někam spadne a ta strana, která leží na stole, nám řekne, v jakém pádě máme to slovo říct, což je bezvadné na takové mechanické procvičování. K tomu slouží třeba i takovéto domino pro děti, které už maličko umí číst. Dominové kartičky mají vždycky dvě části. Vpravo je předložka a vlevo je obrázek. Takže kolem jedné včelky.
o dvou kuřátkách ze tří oveček. Vidím 6 prasátek, o 5 pejscích pro 1 myšku a tak dále a tak dále. Tohle toto jsem původně vytvořila pro angličtinu, pro tvoření množného čísla, čili to s v množném čísle. A na jedné konferenci jazykové paní učitelky, co učí češtinu jako cizí jazyk, zajásali, já to je super na skloňování. Tak to byl první impuls, který mi dal najevo, že vlastně aha, to může sloužit i pro češtinu. Tak jsem tam jenom přidala ty předložky, aby to bylo zcela jasné a děti si procvičují. V rytmu pekařů tradičních japonských knedlíčků se naučíme. Potřebuju dobrovolníka, který se nedá vyvést z rytmu. Bude to velmi jednoduché. Ukážu. Nic víc. Jo, můžu vás poprosit? 5 minut, jo? Jo, ano, ano. Tak, vás jenom poprosím k textu, protože ten moc ještě neumím. Jenom takhle plácejte a nenechte se vyvést z rytmu. No? Tak, já to zkusím. Žena, růže, píseň, kost, učíme se dost a dost. Pán a hrad a muž a stroj, s pohybem je rychle spoj. Město, moře, kuře, stavení, navzory jsme dobře školení. Děkuji moc krát. Tak tolik prosím japonský rytmus trošičku a zase tam je důležité, aby jeden byl pasivnější a plácal, ale nenechal se vyvést z rytmu, což bylo úžasné, protože každý, jak já zrychlím, oni zrychlí taky. Takže děcka milují tuhletu říkanku a nezapomeňte je prostřídat vždycky, ano? Všichni si musí zkusit všechno. Tak a protože mám prý už jenom 5 minut, tak dáme si takovou hru. Já teda budu plácat jenom do vzduchu, ano? Tak. Merkur, Venuše, Země, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun. Slunce má kolem planet 8. Snad mi rychle přijdou na rozum. 4 z nich jsou kamene. Teď jsem to popletla, omlouvám se. 4 z nich jsou kamenné, z plynu jsou ty zbylé. Rychle se to naučím a to bude milé. Tak, teď to bylo celé. Zase to má trošku komplikovaný rytmus, ale to je právě pro děti výzva. A s tou výzvou se vlastně naučí spoustu poznatků o sluneční soustavě. No a když sluneční soustava, mám i písničku, ale už jenom 4 minuty, možná ani to ne, zabrousíme k pohybovým hrám. Pohybové hry jsou takové hodně spontánní, takže důležité jsou poslední 2 body. Děti prožívají hry a zapomínají, že používají jakýkoliv jazyk. Takže ho používají automaticky. Díky hrám si zvykají na pravidla, což je hodně důležité ve světě velmi volné výchovy a takového toho povědomí, já můžu všechno, protože maminka mi to říkala. Tak s tím trošku bojujeme někdy. Takže skákací kruhy. Máme vlastně podložky, dáme je do kruhu, děti skočí do kruhu při volném pohybu a musí říct nějaké libovolné slovíčko. Tady vidíte různé okruhy, které mohou postihnout. Pro děti, které neumí číst, máme i obrázkovou variantu, takže mohou také procvičovat slovíčka. Kategorie. Rytmus opět. 1, 2, 3, 4. Na 4 předávám míček, takže zvíře, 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 podej. Ten řekne pes, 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 podá. Kočka, kočka, kočka. Mravenec, mravenec, mravenec. Netušili byste, jak je obtížné dodržet tento rytmus. Neustále se zrychluje nebo se čeká, až se vzpomene slovíčko. Takže je to velice užitečná hra.
Tak, tady máme písničku na krokodýla. To ukážu. Můžete si zkusit se mnou, ano? Žil byl jednou strašlivý krokodýl u řeky zvané Nil. Ten každý den plaval si ve vodě a smál se ten krokodýl. Drápy má a strašlivé čelisti, zuby mu v nich cvakají. Tak příšerně chechtá se krokodýl a číhá na nás potají. Tak ale slíbila jsem pohybovou hru, takže se hraje v kruhu. Tři děti dáme dovnitř, plácají se jako krokodýly a na chňap se děti rozkročí a krokodýly podlezou směrem ven. Kdo je podlezený, šup dovnitř a je novým krokodýlem, ano? Takže vidíte, že vlastně jedna hra a má spoustu variant. Já vám ještě ukážu takovou polovýtvarnou záležitost, kdy mám takovéhoto krokodýla, ale pozor, on normálně vypadá takto, ale když povečeří, tak odhalí, co měl k večeři. Tak krokodýl je bezvadný nástroj také na určování množství menší větší v matematice. Tady máme hru na pět tygrů. Pět hladových tygrů v džungli hoduje, čtyři z nich jsou žlutí, jeden černý je. Tak hraju s dětmi z kořápky, určujeme, procvičujeme žlutý tygr, omlouvám se, tady je to černobílé, a jeden je černý, pak to zamíchám, jako u nás v Ostravě z kořápkáři, že? A teď chodíme dokola a s tou říkankou každý popadne jedno to víčko. Pardon. Mám je tady na ukázku, jsou to víčka od pedlahví, která jsou otočená a děti si je otočí a kdo má černého tygra, chytá ostatní. Takže to děcka hrozně baví. Tak, pohyb a matematika, tady máme zase pohybovou hru na rybičky a můžeme dávat podobně na těch víčkách nalepené rybičky, porovnávání v kterém akváriu více, v kterém méně a tak dál. Tak, a já bych se rozloučila tady touto pohybovou hříčkou, která vás doufám potěší. Takže ve dvojicích prosím, ale tentokrát se domluvte, jeden z dvojice nastaví záda. Bude masáž. Tak, přes naše náměstíčko přešla paní v dřeváčkách, přešla paní na podpatečkách, přešel voják v Kanadách, přešel slon, projel kamion, teče říčka, svítí dvě sluníčka, padá deštíček, fouká plamen svíček, cítíš ten větříček? Děkuju.